Stefanoš se připravuje skákat. Maminko, kolik? 13? Prý aspoň 20 metrů. 20 metrů, dobře, paráda. Skákej. No. Má strach. Dobrý. Dobrý. Milan se připravuje na skok do hlubin. 3, 2, 1, jump! Alebo. Paráda! Doufejme, že to přežil. Ano, přežil! Jo. Libor se odhodlává. 3, 2, 1, teď! A doufejme, že i Dalibor to přežil. Je v pohodě, je v pohodě. Asi se něco narazilo, je v pohodě.